Zdravím, musím zpátky tady do stream manažeru zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku. Já doufám, že je, protože jedeme živě. A máme tady dnešní další díl Minecraftu. Tak tady dneska, co budeme dělat? Dneska obnovíme další portál, který máme mít připravený, že jo? Já sám jsem zvědavý, jak to dopadne, tady tohleto dobrodružství. Počkám, až se hra stabilizuje trošku. Který máme mít připravený, že jo? Tak. A pomalu můžeme začínat načíst hru. Tak už jsme živě. Tak jsem zvědavý, jak to vůbec půjde, jestli se všechno spustí, ale vypadá to dobře. A máme tady naše nezbedníky. No já jsem zvědavý, jestli se to rozjede. Celá hra. Teď to vypadá hodně zasekaně. Takže každopádně dneska, co budeme dělat dneska? Dneska se budeme snažit udělat jednu věc, akorát dejte mě minutku, já tady pozavírám nějaký soubory, aplikace, protože se to fakt strašně moc seká. A je to k nevydržení, že já zavřu toho opravdu hodně, co nejvíc to půjde. Tak, tady zavřu různé věci, mám tady prohlížeče a ono to přeci jenom bere ramku, že jo, zpomaluje to docela dost. A tohle už vypadá slibně, už jsem si tady nechal jenom jednu záložku, vidíte to. Pár programů ještě ukončím. Trošku takový zdržení, tak si to můžete vykliknout na začátek, přeskočit a to už by to mělo být úplně v pohodě. No úplně v pohodě to asi nebude, ale už to bude určitě lepší. Tak co jsme udělali v minulém díle? V minulém díle jsme se snažili vzít nějaké věci z jedné vesnice. Obsidian, ten budeme potřebovat, protože my teďka právě co my teďka budeme dělat? My budeme aktivovat portál. Bude to hodně náročný, ale nebojte, my to zvládneme. Máme tady meč, sekeru, hůlku, no můžeme zkontrolovat, dobrý nápad, můžeme zkontrolovat mezi tím farmu. Jak se daří farmě. No to bude trvat na začátku, než se to všechno načte, tak se to bude trochu sekat. Kostlivci tady ještě jsou, ještě na jiné svítí slunce. To je oxidují a už. Seká se to hodně. Zatím se to seká. Tyjo, to se seká hodně. Tak se blbě hraje. Titáne, ahoj, já tě zdravím, čau. Jdeme zkontrolovat naší farmě, jak se daří a podívejte, kolik toho obilí. Olafe, čau, já tě taky zdravím. Asi bych teď poklidnil obilí, když to tady tak vidím. A znovu to zasejeme. Tak poklidíme obilí. Zombík. A ono se to rozjede, nebojte.
je uklidňující, že? Tady to. Tak. Všechno to tady poklidíme, to je paráda. Tak to má být. Titáne, ty jsi na to úplně, člověče, co říkám na Kosticina proti Olomoučákovi Adamovi. Hej, ten faul byla strašná prasárna a doufám, že Kosticin, doufám, že dostane vysoký trest a že si dlouho nezahraje, protože to byl strašně nechutný faul. Za mě úplně, to je strašný. Vůbec se mně nelíbí ta jeho hra, to co udělal, a určitě by si měl za to odsedět trest. Za mě fakt strašný. No, tak to jsou zvědavý, co ten beetroot, jestli je to vyrostlý nebo není. Podívejte, tady je mrkev. A je to vyrostlý, už máme dvě mrkve, super. Tak už můžeme sázet i více mrkví. A mrkvičky. Ne, nebudeš to žrat. Tak, potřebujeme pro prasátka. Tak super, to mám radost, můžeme rozšířit farmu. Prasátka mám pro vás, papání. Tak. A máme malý prasátko, dívejte se na to, jak ho nakrmíme. Ale ven už nepůjdete. Ty už jak skáče vysoko. Tohle je dobrý nápad, jak teď přilákat další prasátka. Ale ovce nesmí ven. Čau Jardo, ahoj, já tě zdravím. Pojďte ven, prasátka. Jsou tam zaseklí. Ne, ovce ne, vypadněte. Nemůžete se tam tlačit, pojď prasátko, pojď. Tak, půjdete zpátky do farmy, jedna ovce nám utekla. Bohužel to netolerujeme a musíme utratit ovečku. To je ještě jedna. Tak. Takhle by to nešlo. No a zavedeme prasátka na farmu. Pojďte na farmu. Zase tam nevlezou. To oni se tam fakt nevlezou. Musím jim to tady rozšířit. Děti nemám, titáne. Děti nemám. Já studuju na vejšce. Tak super, konečně jsme je sem dostali a můžeme množit. Jardo, já doufám, že co nejdřív bude ten unboxing. Trvá mi to, mám ještě hodně práce, takže podívejte se, jak se nám rozmnožuje prasečí farma, to je paráda. To mám radost. A za chvíli uděláme kuřecí farmu. V pátek stream snad bude. Doufám, že nebude nikde pryč. A takže tak. Nějaký slepice by to chtělo přilákat, aby jsme měli další do úrody. Tak. A každopádně zase můžeme mrkve. Hezky se nám to rozmnoží. Tak. Mrkev máme, teď beetrooty. Vypadá to dobře. To je řepa. Máme taky řepu, to je dobře. A ještě jednou.
A už nám došla. Takže máme řepu, beetroot. A ta se nedá zasadit, myslím. Fortnite nehraju, čověče, ale vždycky jsem si říkal, že to zkusím. Ty hraješ Fortnite? Jestli ano, tak řekni mě, jestli to stojí za to, jestli je to dobrý. Když se podívám, co můžu udělat s beetrootem. Co můžu udělat s beetrootem v Minecraftu? Můžeme nabarvit na červeno, červené borůvky a popís, můžeme je sníst, ale obnoví je nám jenom půl bodu srdce. A nebo polívku. A polívka obnoví 3 srdce, takže beetroot je vlastně docela k ničemu. Mafii? Jakou mafii, Olafe? Jestli myslíš tu novou mafii, tak pokud jde hrát online, tak to je super. Takže beetroot je dobrý jenom na jídlo. Já jsem myslel, že se s tím dají krmit nějaký zvířata právě třeba ještě. Ale nedají, to jsem nevěděl. Každopádně na kuřata, to by bylo taky dobrý, jestli hnat kuřata. Možná to uděláme hned s těma kuřatama. Já si myslím, že tady někde budou. Akorát ohradník, jo, ten bych mohl vyrobit. Já si myslím, že, nebo krávy. Krávy můžem donést. Titáne, ještě jsem ti nedával follow, takže ještě ne. Dívej se na to, krávy. Krávy, budem mít kravíčky, budem mít mlíko. Dívej se na to, už jdou za náma. Tak nemáme slepice, ale máme krávy. A to si myslím, že je taky dobrý. Tak, uděláme kraví farmu. Akorát. Dvě učitelky. Tak, ty tě musíme podkopat. Je, to je moc hluboký. Musíme udělat díru, aby tam spadli. Jedna tam už spadla a teď druhou. A je to tam. A jsou tam. Máme je chycený a jenom musíme postavit ohrádku. A tu ohradu to bych postavil hned, to máme raz, dva hotový. Tak, co tady máme? Tady potřebujeme. ...64 dřeva. A tam je to jak? Ty tyčky a dřeva takhle? Jo. Špatně, tak. Abych to udělal do vyčerpání, tady 48 kousků. Tak. Máme a pak ještě ty gatey potřebujeme. A na to je zase tohle, tak. A tak. A já nemám dřevo. Tak, to je špatný. Tyčky potřebuju a potřebuju taky dřevo. Tak. A tak. A jedno, já potřebuju víckrát, že jo. 2, 3, 4. 4 potřebujem.
4, 3, 4, tak. 4 vrata a ohrádka je, ta je, to je 9 krát něco. 2, 3, 4, 5. 9 krát 11. Dva volný vstupy. Takže jedno, druhý pojíčko volný a 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pak 11, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Posem. No už je tma, měl bych se jít vyspat. Kde mám torče? Torče tady nevidím. Co s tím, co s tím? Zatím se nakrmte. Bude malý telátko. A máme telátko. Titáne, nahádej věk. Až bude čas, tak ho řeknu. V nedru můžu najít hodně věcí, Jardo. To jsou užitečné věci. No, já bych to dostavil, pokud... Ještě ta... A, tam jsou zombíci už. Tam jsou kostlivci, už se objevují. Já to nemůžu... V klidu. Tady. Tak. Pět. No, já to dostavím asi až v klidu potom. Nemám ani lopatu. Jdem spat. Jdem to zaspat. Nazdárek lidí, nazdárek. Jdem se vyspat. Tak, to bychom měli. A teď hezky dostavíme ty ohradníky. Jo, tu lopatu nemám taky. Co je špatný, musím si ho vyrobit. A tu jsem zapomněl. Co ty tady strašíš, strašáku? Dívej se na to, on se zabije sám. Enderman. To je sviňák, toho nechcu. Ten by mě zabil. Tak, nazdar koňu. Tak, co tady máme? Třeba lopatu. Takže tak. No, to je ono. Prosím. Blbosti nepotřebuju. No dívej si, já mám takový krásný kytky. A zbytečně bych si tady dával všude kaktus, takový ošklivý. A jo, mochomůrky. No to je hned hezčí, než ten kaktus. Jiné květiny. Tulipán, no to je krása. To je hned lepší, pestřejší.
Tyjo, teď já tady mám tolik slepic. Některé by mohly jít na farmu. Dívej, narodilo se další slepičátko. Dívej, hned si hraje tady. Co, tak si tady kýve. Jo, Jardo, za ty znaky, určitě. Zasloužil jsi to, takový krásný. Si vyrobil. Tady už je moc slepic, někdo by mohl jít opravdu na farmu. Tak, co já tady ještě mám? Jabko, nedá se zasadit jabko. To asi ne, že? A mám tady takový krásný modrý kytky ještě. To bych ještě mohl tady zasadit. To ne. Je, to se postavilo blbě. Jsem tu ale zahradník. To je krása, podívejte se na ty kytičky modrý, pěkný. No to je hned hezčí, tak. Uhni kuře, zavazíš. Vidlák. No to víš, slepice to je potřeba. To je základ každé farmy. Tak, ale teďka nepotřebné věci už musím dát pryč. Jo, a musím dodělat tu farmu. Už se v tom ztrácím. Vyrobím nový chleby, uhní koňu. To stačí chleba na jídlo. Tak, 64 chleba, to je super. To je akorát. Zbytek dám pryč. Tohle taky. Tak, tohle je potřeba. Vajíčko, kytky, pryč. A zase další slepice se narodila. Je neuvěřitelný. To už je problém. Netherite, nevím, co je Netherite. Tak, dáme sem taky vodu, ať se můžete koupat. Super. Oholená ovce, to je hrozný. Bych ji to měl zalít, čověče. Vezmeme vodu z bazénu. No, to nejde. Tady ta voda by to měla trošku zredukovat. Ty nemám dům, ale zoo. To víš, ještě přibydou kočky. Ještě mám v plánu kočku tady sehnat z vesnice. Já potřebuji, aby tam rostlo to tráva. Ale nevím, jak mám udělat, aby tam rostla tráva. Možná, aby svítilo slunko tam. Nevím, jak to mám udělat. Přidáme ještě. Ano, to je můj bazén, supervej, dívej, ty můžeš skočit. A jsi nad zemí, kdybych se teď
No prostě to je paráda, to je luxusní bazén, víš? A zvířata sem nechodí se koupat, to je divný. Takový parádní bazén. Tak. Jdeme na ten, jak se to jmenuje? Jdeme na výlet. Jdeme do té vesnice. Na ten portál. Bude to velmi drsný a napínavý, ale my to zvládneme. Takže jdeme na to. Zvířatka, mějte se tu pěkně, Rudolfe, nazdar. Já vím, že jsi smutný, ale musím jít na výpravu. Jo, ještě dodělám tu farmu a jdeme. Musíme jít na výpravu, bude to velmi nebezpečný. A my to zvládneme. Tak, odkud můžeme vzít hlínu? Třeba někde tady. Musí tam být blok trávy. Ano, ano, ale jak ta tráva má růst? Mně řekni. Musí tam svítit slunko? No na draka určitě nejdu, protože teďka v téhle situaci ještě si nemůžu jít dovolit jít na draka. By mě rozmáčko. Tak. Mám to tady. Já už to půjde. Ne, ne, ty krávy nesmí utíct. Tak, perfektní. A ještě tady. A to je naproti. Tak, perfektní. Tady to můžeme zaplácnout. Torče nemám. A nemám ani obilí, abych je nakrmil, tak to je taky špatný. Každopádně tohle máme hotový. A jo. Já se vyspím a ta tráva roste, pokud je vedle blok trávy, tak to mám. Vedle bloku trávy mám další blok trávy, nebo nevím, jak to říct. Jo, jo, rozumím, zlatý kalhoty, ale já tam nehodlám jít ještě úplně, protože já jenom zaktivuju ten portál teďka. Jenom ho zaktivuju. Tak zvířata, jsem tu zase. Jdu se vyspat. Ovce na mě leží. Lol. Iron golema. Aha, toho bych si mohl vzít. To by bylo dobrý. Ty, že nevyskliju v okna s těma vajíčkama. Tak, myslím si, že je čas jít na výpravu, jdeme na to. Mám všechno? Ne, něco mě chybí. To je jedno, jdeme. Hezký ráno.
Máme ranní den, což je důležitý. Pod tím plotem teď ta tráva vyroste. Jo, takhle. Ale když mám tu trávu v domě, tak tam asi nevyroste už, že jo? Tak, tady máme první vesnici, vidíte? Tam je uvězněná kočka, kterou musíme zachránit. Je tady ve vodopádu. Měla by tam být. A myslím si, že tam pořád je s těma vesničenama, kteří se tam taky to sekli. Ti pilgrimy můžou dávat dobré věci. Ano, ano, Jardo, ale teď je na to ještě brzo, protože nemám dobrý vybavení ještě pořádně. Tady jsem si řekl, že nebudu dávat zábrany, protože mě to nepřijde úplně... No, nevím, jestli bych se zabil nebo ne. Nemám ani kýbl s vodou. Vidíš, to je špatný. Enderman. V domě nevyroste, to je špatný právě. To je špatný. Hleda, že bych tu trávu tam nějak rozmnožil ze spodu. Králík. Králíky taky budem pěstovat, až na ně dojde. Tadle vesnice už je trošku dál. Jej, skoro všechno jídlo vyčerpám teďka. Vyhladovím. A co kdybych u toho ještě skákal? Vyhladovím ještě rychleji, ne? To jsou zvědavý. Tak jsme tady. Jo, o víkendu by mohl být unboxing. Určitě mě to pak připomeň, kdybych náhodou zapomněl. Tak teď jenom trošku ještě tu vesnici tady projdu. Jestli tady nemají něco zajímavého, že bych si vypůjčil. Co to je? Aha. To vezmu od spodu tady. Jenom chleby, to mě nezajímá. Co koukáš ty tady? Clayball. To bylo za zvuk. Tak, to je ono, to je ta řezačka. Tu si vezmu domů. Ta je moje. Sorry, kámo, tu si vezmu. Se hodím. Cirkulárka. Ale aby se mě o to nezabilo nějaký zvíře, ale nějaký kuře. To je docela možný. Dívej, jak tady spí chudák. Namačkanej. No, co máme tady? Tady je ten šutr. A tady je další řezačka. Vypůjčil. Tak, tady je nějaký větší palác. No, není to moc velký. Nic tu není. Jenom hradby. Takový jakýsi. No, tak tady nic není. Tak se pojďme do dalšího domu. Co pak tady mají? To je zase ten řezáč tady. Nějaký knihovny by to chtělo. Chtělo by to knihovnu. Normálně, zloděj. Ty dívej, ty kosti, jak tam se točí. A nic není. Ty mají čudlíky. Cs. Já ti dám ty neřády. Kaktusy, proč mají kaktusy v truhle? Mou zvláštní lidi. Co to je? Golem, to asi pak vezmem. Jej, prasátka tady jsou taky. Hm, to nevím, co je tady. Každopádně tady jsem asi tady odsaď. Pavel Urban, zdarec. Pokud krátíš schody, dáš hotovo 6 dřev a dá ti to 4 schody.
A, s cirkulárkou to ušetří, tak to je dobrý. No a teďka tohle už je náš most, který vede až, hádejte kam, do, co to je ovce černá. Tohle vede až do tajemného portálu, který je rozbitý a my ho teď zaktivujeme. Takže teďka přichází velmi napínavá chvíle, kam nás to vlastně zavede. Tak já se docela těším a jsem zvědavý, kam to zavede. Kam nás to zavede, jestli to bude nebezpečný nebo ne. Víte na to, jsme tady. Tak, máme tady jakýsi stone block. Tady je taky. Crying obsidian. Ten taky rozbijeme. Aha, tak to je crying obsidian. To nevím, jaký je v tom rozdíl osobně. Nevím. Každopádně, já si vezmu tady hlínu, můžu jít nahoru. Je, magma blok. Těch tu je hodně. Co jsem tady dělal, to už teda nevím. Tak, máme tady tři nahoru a teď ještě dva takhle do výšky, že jo? To já už jsem zapomněl, jak se to dělá. Jo, takhle. Já už nevím, jak to mám postavit, člověče. Normálně mě to teď vypadlo. Já vím, že na to lidi teďka čekáte, ale mně to normálně vypadlo, tak. A teď ty dva nahoru, že jo, takže tady dám tohle. A teď dva obsidiány, tak máme. Tak a teď to zapálíme a mělo by to být už. A nebo to taky nebude. A teď? Nefunguje to. Tak, Jardo, co teď? Co jsem udělal špatně? Určitě tam ten crying obsidian nemá být, že? Že mám tady 3 plus 2. 3 plus 2? Mám to dobře. Mělo by to být v pořádku. Možná ten crying obsidian tam vadí. No já se podívám ještě do návodu. Cannot be made into nether portal. Aha, takže crying obsidian generuje přírodně ruined portal structures s normálními obsidiánymi a některými bloky, jako Easter egg v Minecraft art pack where crying obsidian is changed to the texture of crying old. Přesně jak říkáš, musím to vyměnit. Že crying obsidian prostě nefunguje teda. A nebo funguje. David Pokorný je zdarec. Dám tam klasický obsidian, jasně. Vyměníme to. Ale tam teď jsem viděl návod, jak můžete normálně udělat portál z celého crying obsidianu. Tak by mě zajímalo, jestli je to pravda. Nebo ne. Tak a ještě jeden tam nahoře. Čau fanoušek, Pardubic, zdarec. Tak, máme to, teď to nahradíme.
A teď je to tam. Máme to tady. Máme postavený portál. A jdeme na to. Připraven štít. No, jak jsem se dneska měl, dělal jsem takovou práci, diplomku a hrozný. Hruza to je. Pak budu pokračovat. Tak, teď jdem na ten portál, jo? Takže jsem připravený, jdem do toho. Snad hra tady neskončí. Ty vole. Tak to je strašný. Kde to jsme? Fanoušku, PCE. Ano, ano. Manažer Olomouce o Kostici nový řekl, že to je obtloustlý bolševik. Já vím, já vím. Já jsem to taky četl, ale upřímně, já jsem na Kostici hodně nasranej, takže mě to nějak nevytočilo nebo nevadí. Fakt jsem na Kosticina nasranej a měli by ho vyhodit. Sice je to, jaká furt to obhajou, že to je jakási legenda, ale za mě to je akorát agresor. Tak, zlatou věc na sebe, ano, ano, Olafe, to máš dobrý postřeh. Dívej se na to, tady ten, to musíme trošku vylepšit. Já vím, že pigmeni půjdou po mně, to je jasný. Já to tady vyplácám, ať to tady není tak nebezpečný. Tyjo, to je na zabití tady. Ještě to dřevo tady taky dám. Já vím, že se to Kosticina jakože... Rozumím ti, no, jsi prostě fanoušek a jako zase říkat, že si o něco řekl, to je taky špatně, to by prostě nemělo být v hokeji, taková surovost. Za mě to prostě nebylo pěkný. I když to vyprovokoval, tak tohle jako přehnal. Jak říkal nějaký borec, měl ho nahodit na mantinel ten Kosticin a nemu udělat tady tohle. Tohle bylo přes čáru úplně evidentně. Tyjo, tak já se asi vydám trošku dál. A tam jsou takový ty pěkný věci svítivý, to bych si taky rád vzal. Jágra s Ovečkinem, jo? Možná trošku jo, no. Tady ty pěkný svítivý kostky, ty se mě budou hodit do baráku. No, důležitý jako asi jo, no, jako ale na druhou stranu, že jo. Není mi sympatický ten hráč, takže ať je dobrý nebo není, já jsem srdcař. A když mě někdo nesedne jako charakterem, tak ho moc jako rád nemám, no. Tak jsme se dostali tady nahoru, kde jsi. Tak. Super, svítící bloky máme.
všechno je to tady tak vysoko. Dobrý, dobrý. Bloky máme. Zohorna, jsem rád, že přišel, protože ten se bude hodit. Je dobrý hráč. Enderman? Jo, Enderman. Hm. To není dobrý. S těma si zahrávat. Oni jsou tady všude, Endermani, vidíš to? Asi to bude lepší než předtím, tady to. No, víš, tady jde o to, že Olomouc, oni se potýkají s hodně zraněnými hráči, je to vlastně tým, který má nejvíce zraněných hráčů a zkus se vcítit do toho trenéra, když mu prostě nějaký, jak říkají, hovado, prostě mu tady prostě rozbije dalšího hráče, že ten tým prostě na tom není psychicky dobře potom, když má takhle fakt nejvíc zraněných hráčů v extralize. To potom prostě to je jasný, že tady ty, že tě to nasere. Já si tady stavím ohradník. No, nevím, jestli se tady mám vydávat kam si. Tak zkusíme kousek. Vidím Endermana. Jsou úplně všude. Tak to nemá cenu tady být. Ti by mě okamžitě rozbili. Zase blbej biom. Proč? No, nevím, nevím. Nevím, co na to říct, ten biom, jestli se povedl nebo ne. Uvidíme. Necháme si to prozatím dál. Tady máme gold block. Tu přemýšlím, co dál. To je nebezpečný tady. Musím nejprve zjistit, jak si udělat dobrý na... No, ono je tma. Já mám bloku. No, asi bych udělal brnění určitě lepší. Tohle brnění je špatný. Podívejte se, já třeba bych Kosticinovi dal stopku na 10 zápasů. Zaslouží si to za to, co udělal. Ten trest, ten jsem pochopil. Já osobně. Tohle prostě do hokeje nepatří.
Tak co ty, Vixláku, prodáš mě něco? Diamantový brnění, Olafe, to je hodně dobrá výzva. A dobrý nápad, určitě diamantový brnění se bude hodit a taky enchantování teďka. V další řadě to chce fakt enchantování. No, takže my teďka půjdeme. Ve vesnicích jsou naklonovaní vidláci. To je pravda. Tady ty balíky se na to je k čemu. Tato vesnice mě přijde za ostalejší. A podívám se do jejich toho hlavního. A myslím, že tam nic není. Tohle už máme, tu cirkulárku, a ona je nebezpečná. Není? Neublíží to? No, prostě potřebujeme vyrobit knihovnu a potřebujeme sehnat enchantování a knihovníka. Takže tady s těma vidlákama se na ničem nedomluvíme. Ti jenom prodávají mrkve a... Co s tím? No, ale Kosticin na něho mířil. Musím reagovat, že on mířil do oblasti prostě krku a hlavy, to prostě, to je na vyhazov, to je hovado, jako. To jako obyčejný hit nebyl vůbec. To byla sviňárna normální. Jej, tak co tady máme dál? Vesnička. No, na enchantování potřebuji enchant table, vyrobíš, takže dáš 4 obsidiány do obráceného T vedle 2 diamanty a jednu knížku a máš enchant table. V enchant table oenchantuješ tak, že dáš věc, co chceš doenchantovat, a vedle toho dáš lapiš. Lapiš. Lapis lazuli. Je to náročný. Já to vyzkouším. To nebude to v návodech někde tady? Book and quill? To ne. Loom? To taky není ono. Co to je loom? Tkaní, ne nějaký. Hele, z králíku se dá vytvořit ledr.
To je dobrý, tím pádem. Musíme si prostě udělat velkou farmu, ať máme zásobu. A na ten enchant ty člověč mapu uděláš tak, že dáš kompas a kolem toho papíry. A podívám se how to make enchant table. Nechci PlayStation. Jo, Jardo, máš pravdu. 4 obsidiány, 2 diamanty a 1 knihu, tak to zvládnu. A pak nevím, na co potřebuji ty knihovny. No, vyzkouším udělat enchantovací table. To jsem zvědavý. Kuře, ty mě tady vítáš, nazdár. Tak, nazdár, zvířata, já jsem se vrátil živý. A není to tam vůbec pěkný. Magma blok, ten by mohl umřít. Z toho někdo? To radši dáme, to by mohlo i hořet. S magma blokem, co s tím? No, asi nic. Každopádně teď budu potřebovat teda tu knížku. Tak, to je to, co jsem chtěl. Ať to tady svítí. Je truhle, normálně svítící bloky, dám si to sem jako lampu, místo lampy, tak, zlato, to si dáme tady vedle taky, že máme na co koukat, že jsme bohatí, vedle truhly, tak, zlato, to je ono. Co by, tak, jdeme na ten obsidian, knížka a 2 diamanty. Jo, ještě ta cirkulárka, musím zjistit, jestli se o to někdo zabije nebo ne. Jestli jo, tak to dám sem. No snad se o to nikdo nezabije, doufám, že ne. Tak. Jestli se o to zabije nějaký kuře. Tak to bude smutný. Kantor chytal hezky. Tak. Tak, tak. 2 diamanty. A kniha. A máme enchanting table. A je to tam. Kam si ho dáme? Asi sem? A teď potřebuji nějaký ty lapis lazuli, ten mám taky. A když chci třeba enchantnout tohle, tak co to udělá? Eficienci. Jo, s enchantováním nemám vůbec žádné zkušenosti. To nevím, k čemu mě bude. Unbreaking. Já potřebuji ještě tu kovadlinu přece. Už je to enchantnutý. Unbreaking 1. Určitě to není tak zas dobrý. Co když tam dám ten štít? Kde ho mám? Nic. To nefunguje.
u štítu. No, budu potřebovat hodně diamantů. Jo, nejlepší enchanty jsou Mending, Silk Touch, Nakrumpáč. Jasně, a na to potřebuji nějakou knihovnu, ne? Já si myslím, že Barulin si tam rychle zvykne. Ze začátku lidi hodně hejtili, ale teď mi přijde, že už ho docela berou na Facebooku, jako ve skupině, co jsem se díval. No, co ještě teda? Co s tou knížkou, tady ten enchant? Knihovnu potřebujeme. Jak udělat silnější enchant table? Musí kolem být knihy. Kolem dokola. To znamená, kolem dokola musí být knihy. Jo, ta výška, jasně. takže ten enchant table tady nemůže být. Kůře, máš smůlu. A knihovnu si uděláme asi tady. Tady by mohla být. Tak tohle je jeden, dva bloky. Raz, dva. No, dva bloky. Nepotřebuju dva bloky. Stačí jeden blok kolem dokola. Jeden blok, nic, kniha. Takže jeden blok, nic, knihovna. Tak, a knihovna bude tady, nic, a tady bude teda ten table. A knihovna bude tady kolem dokola. Minimální počet knihoven 14. Ou. No, to je mazec. To je mazec. Takže teďka budeme muset vyrobit hodně knížek, knihoven. Jo, už vím. Rozumím. Netherrack. No, to bude zajímavý. Ten Crying Obsidian je hrozně pěkný. Jo, takže ty knihovny jsou tady. How to make book shelf. A bookshelf potřebujeme tři knížky a dřeva. Jak vyrobíme knihu? A knížku vyrobíme tak, že dáme papíry a králičí kůži. Někdo píše ahoj, Olafe, ty jdeš pryč, jestli jo, tak čau čau. Tak, teď potřebujeme sehnat kůži. Kde seženeme nejvíce kůže? Z čeho? Z králičích kůží? Nebo je to z krávy? Mě zajímalo, z čeho máš nejvíc kůže. Kůži z krav. Jo.
No tak jestli je to pravda, tak tím pádem to je perfektní. Protože jsme udělali zrovna farmu. A tím pádem to bude hladce. Z koně. Z krávy, z koně. No, paráda. Tak to je dobrá zpráva. I z koně. Tak tohle koně, toho určitě zabíjet nebudu, protože toho mám v plánu si ochočit, až najdu sedlo. A ještě by mě taky mohl mít rád ten kuň, že jo? Jenže taky je blbý, že mě se tady nezobrazujou ty srdíčka třeba. Co by se měly zobrazovat. A to člověk nepozná. Co to bylo? Jablkama musím. Opravdu. Jabkama, aha. Tak toho krmím blbě. Teda. To je spíš jenom na životy. Tak tohle můžu taky zrušit. Pokud se tady už teda neobjeví, podle vás, tráva. Špatná barva. Špatná barva. To je jedno. Jo. Jasně, tím to rozmnožíš krávy obilím. No, co bych mohl ještě udělat? Kde mám vlnu? Tady je vlna bílá. Udělám si sem lepší koberec z vlny. Aha, to je takhle. Ať je sranda. Uděláme tady super koberec z vlny. Kůře, uhni. Ať to tady vypadá jak v pokoji, a ne někde. Víte co? No, jde to pěkně. Problém s květináčem, to se mně nelíbí. Tam to nemůže být teda. Zkus rozdrtit kosti a tímto zkus. Bone, jo, rozumím, tímto se... Bone meat se to jmenuje, ne? Nějak. Nový recept. Jako na ten dirt, jo? Že by vyrostl. Na trávu nefunguje. S květináčema jsou furt problémy. No, to jsou ty květináče, no. Kuře, co tam koukáš?
No, tak za chvíli to tady bude celý bílý. No, je to hned lepší. Ale bone meat, ten člověček, když už tady seš, když už to tady jste nadčali, tak já to teda využiju. Konec hry. Děláš si prdel. To už se jednou stalo. Ale že mě bouchne creeper v baráku přímo za mnou. To jsem fakt nečekal. No tak, aby skončila takhle hra, tak jako hardcore, tak to je špatný, že jo, to takhle nenechám. Takže malý moment. Jak se to jmenuje, jo. Teďka vám ukážu návod, jak se znovu můžete oživit tady v tom survivalu. Trošku začítujeme, ale musím si vzpomenout, kde to vůbec bylo. Jestli to najdu. Doufám, že to najdu, protože jestli ne, tak to je špatný. Nastartuj. Reklamy. Spekt, pak kreativ a pak survival. Jo, ale... week on the world. So in this video I'll show you how you can get your wife with nothing. That makes things a whole lot easier. So you can see I had this very nice house. I had everything. So here's how you get it back. First, what you need to do is, if you own the server, if it's a single player world, then you can do this. If it's your friend and you're playing on this game menu, it'll allow you to change the cheats. Then you get into this game menu. Then you have to hit open to LAN. And this will allow first things first, you have to hit escape. Then you'll head into this game. Jo, jasně, escape. Tak to dáme teda spectate world. Jo, tak to je náš svět. Podívejte, jak to bouchlo. To je šílený. To je masakr, zničený barák. Zvířata to docela přežili. Máme tady mrtvý kuřata nějaký. To je smutný. No, dáme escape a dáme teda open to LAN. Jo. Teďka. No, pár kuřat umřelo. To je smutný. Hazel Creeper. Open to LAN. Dáme kreativ a cheaty ano. Takže dáme kreativ a cheaty ano. Start LAN world. Tak, to jsme teď udělali. A co podle toho borce mám dělat dál? / game mode 0 nebo S. / game mode 0. Tak, dáme / game mode 0. Incorrect. Špatně zazadávám. Nefunguje to. Proč to nefunguje? Nebo S? P.
proč to nefunguje? Do prčic. Proč to nefunguje? To není možný. Jo. A teď? To jakože pozbírám všechny ty věci a XP. Strašná smrt, co se stala. Bylo by dobrý zacelit taky to. No když už jsem u toho. To já nemám inventář, že jo, teďka. A teď napíšu Game Mode Survival. Tak a teď už jsme zpátky. V survivalu. Jsme zpátky v survivalu a je všechno zase v pořádku. Jo, takže takhle jsme zpátky. To byla exploze jak prase. Jak Rudolf. Ten to přežil. To je zázrak. To je strašný. Takový výbuch. Mě by zajímalo. Tohle pak vystřihni, než to dáš na YouTube. No, tohle bych asi měl vystřihnout, ale já to neumím. Jako přes... Jo, hleda v YouTube, že bych to rozstřihl. Ale já nevím. Tohle bylo tak nefér, že tohle nepovažuji za ukončení hry. Každopádně tohle byl fakt masakr. A jak se ten creeper sem dostal, to vůbec nechápu. Absolutně nechápu, absolutně ne. No, tak co? Můžu postavit? Potřebuju, co potřebuju? Já jsem úplně zmatený teďka. Z toho, co se stalo. No asi prostě tady doděláme zase zpátky. To sklo tady chybí, budeme muset sklo zehnat. Truhlu to chce. Schody tady. Marvel nebo DC? Asi Marvel, já mám rád Spidermana a Ironmana. Kapitán Amerika, to jsem nikdy neviděl. Tak, schody. Ajajaj, špatně. Marvel, best. No, podíváme se. Je, to je strašný. Creeper, jak se sem dostal Creeper? Star Wars jsem nikdy neviděl. Tady je tolik věcí, které nejsou vůbec potřeba, abych měl v baťohu. Květináče. Bouchlí květináče. Kůře. Písek. To je strašný. Růza. Tak nejprve opravíme podlahu, vezmeme to od spodu. To všechno spravíme, nebojte. Tak. Dáme. Bořek stavitel.
Hrůza, hrůza. Vy jste trolové, se tam trolíte navzájem. Ne, Jarda si začal, Jardo. Ty jsi začal. Ty jsi rýpl do Davida. Tak, další věc, budeme potřebovat sklo. Lopatu tu tady mám nebo nemám? Budu potřebovat hodně skla. Tady je dokonce díra. Takže tady je to OK, jo? Dobrý. Tady je to taky v pořádku vlastně. Vytvoříme lopatu, jdeme těžit. Tyčky nemám. Ty potřebuju. Tak, jdem těžit písek. Tak co, kde je ta lopata? Jdeme na ten písek hledat, to bude na dlouho. Kuře, se tam přeci jenom narodili, dívejte se, tři kuřata. To je zázrak. Vezmeme je na farmu. Uděláme z nich farmu. Jo, ještě se pojďme, jestli nemám zadat nějaký příkaz. Having this happening to you all the time. Or if your friend owns the server, then like you just ask your friend to like do that stuff. And bam, you can come back as many times as you want. If it works, 0.7, 1.8, 1.9, like, everyone plays in different versions for, like, fun stuff. That's a lot of the versions. Right now... No, asi dobrý. Asi dobrý. Fight? No, to by bylo vtipný. Pavle, kdyby se to dalo takhle nastavit, tak by to bylo vtipný. Tady jednou vybouchl creeper a udělal tady takovýhle nepořádek. Určitě, já mám v plánu právě hrát multiplayer taky někdy. Tak bychom se mohli domluvit a mohli bychom v rámci mýho let's playe udělat nějaký video. Takže určitě super nápad, Pavle, Jardo, Davide, určitě můžeme zahrát Minecraft fight. Souhlasím, jedině. Dobrý, to si myslím, že stačí na sklo, na okna, moc toho nebylo, tak tohle už v pohodě si myslím. Tady už mám nějaký sklo, tady taky, dobrý, super. 57 skla je dobrý. Jen mi chybí torče.
a tady ty schody. Jo, tady mám taky torče, dobrý. Lol. Vy jste troleři. Tak, to by šlo. 32 kamen. Jo, 32 písku, tady taky. Tak, to by bylo. A tady mám zbytek a tady můžu opravovat už. Chybička. To je sranda čistý vaše komentáře. Tak já se jdu vyspat. Tak, no jsou důležitý ty světla, já jsem tady moc neměl, takže ono se může stát, kdybych porazil jednoho z moderátorů, tak by nastala vzpoura plebů v chatu. Jardo, Minecraft si můžeš stáhnout zadarmo, zulož to. Bez tak se narodili další slepice. Tak kde pak máme tu truhlu? Kam jsem to dal všechno? Už chci dodělat ty schody. Asi jsem to špatně nějak udělal. Musím jít na dřevo. Jo. Vlna nahoře dobrý. Tady taky dobrý, chybí teda ty schody.
A je to skoro vlastně jak zpátky, jak předtím. Což je dobrý. Já nemám brnění. Vidíš, na to jsem úplně zapomněl. Víte, já nemám brnění. T-Launcher, přesně tak. Stáhni si T-Launcher. Na ulož to, myslím, to je. Nevím. Jo, ty okna ještě tady. Lopatou. Myslím, že okna dobrý už. Opravený. Jo, myslím, že super. Jo, nevím, dokdy budu streamovat, ještě jsem nepřemýšlel. No, když se podívám teď, kolik je, tak streamuju hodinu a půl, je, to už je moc. Tak ještě něco tady dodělám a pomalinku to ukončím. Ještě ve mně, že ten kůň nemůže, no, kůň na mojí posteli, to jsem ještě neviděl teda. Kůň mě leze do postele, no to je vrchol. Prase mě leze taky do postele, Rudolf, to je hrozný. To je zvěřinec. Tak, ten table přemístím. Tady byl. Tak. Já jdem, jdu do lesa sekat dříví. Potřebuju dřevo. Mapu. Já nemám mapu. To prčit. Budu muset vyrobit novou mapu. Nakrmíme kravičky. Mezitím. Špatně jsem to teď sejmul. Dobrý, to stačí na nakrmení. Jo, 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 Pavle, díky za připomínku. Tak, jedna kráva, druhá kráva. Tak, počkáte, teď se nemůžete ještě množit. Tak. Je to strašný, všechno je to jedna rodina. Zbytek dáme ovcím. Tak. Tak, prasata taky nakrmíme. Mrkev tady vyrostla už. Pěkně. Velká sklizeň z mrkví, to mám radost.
bych mohl dodělat. Já nemám ani ty tyčky, blbý. Tak. Já mám dřevo. Nakrmíme prasata zatím. Malý prasátka se narodil, je to tam, super. Dám to do truhlí. A tady mám dvě leather, dvě kůže. To nechápu, co to tam dělá. Taky nějaký chleby, tak a jdem štípat dříví. Se sekerou, která toho už moc nevydrží. Co to je, co jsem to tady sadil? Brambory. Dobrý. No, jablka zatím nepadají. No, tam už nedošáhnu. To nepomůže. Chlebem rozbiju strom. Víš, že už se stmívá. Má rychlost. Pozbíráme dřevo a jdeme spat. No, tak to je dřevo, co jsme potřebovali. Super. Paráda. Já mezi tím vyrobím ještě rychle tady to. Ne sekeru. Tohle. Nasázení. Farmaření. Zasadíme brambory. Tak. Jo, už tady jde zombík. A já nemám brnění. Ani meč. Ne, nemám ani meč. Stejně si to lajzonu. Ou, to je špatný. Kostlivec. Au. To je špatný. Tyjo, tři rány a jsem mrtvej. Honem pryč. Je
Ještě Enderman budu mít v baráku a to by byl vrchol. Jdu radši spat. Takový šíp v noze. To je strašný. Pod naším okýnkem roste tam štěp. Jsou na něm jablíčka, tráje, ančička. No, Davide, tuhle písničku, lidovku, jsem dlouho neslyšel. Tak schválně, řekněte mě, kolikrát týdně máte online výuku. Zajímalo by mě to. Tak. Jdeme opravit ty schody konečně. Dívej, tak schody jsou opraveny, výborně. Přesně tak. Třeba zítra jednu hodinu. Jednu hodinu, tak to je dobrý. Tak, co udělám, ještě rozmístím ty torče tady nad barák. Pavouk. Hnusnej, odporný pavouk. Patřevou brnění. Okamžitě. Dá se z nugetku vyrobit. Ta. Ano, dá. Jedna. Jo, rozumím. Dva iron ignot z nugetku. Tak, kalhoty. Protection. Dvacet hodin týdně, tyjo, online výuky, to je dost. C na klávesnici. Mačkám C a nic se neděje. Okolo 17 hodin, 15 hodin online výuky, to je docela dost. Ku podivu jsem čekal, že míň máte. Jo, počkej, teď já tady mám tohle, já tady mám tolik iron ore. Tak. Čestku. Helma. Level 7? Aha, já nemám, jo. Vidíš, já nemám levely na enchantování, tak zatím nebudeme asi. To helma. Taky nemám. Tak nic. To enchantnu potom. Ještě boty. Jo.
Ten kůň nemůže nahoru. Mně přijde. Takový kalhoty, jak svítijou. Tak už by mohl být to železo hotový. Tak už máme 7. level. Super. To je ono. Tak, dodělám ještě boty a meč a je to. Seká se ti stream, jo, Jardo? Tak to je špatný. To je špatný. Já už nevím, co tady mám dělat. Už nic nenapadá, tak asi moc mluvit už nebudu. Poraďte mě, co mám udělat ještě. Jo, tu kuřecí farmu jsem zapomněl. Tak já si jenom napiju tady. Ještě něco musím podělat malinko. To je náročný. David Pokorný. Tak Davide, všechno nejlepší opožděně k narozeninám, i když to bylo 17.1. Tak, ten kůň nemůže nahoru, že jo? To je škoda, ten kůň se chce podívat nahoru. Co mám udělat, aby mohl nahoru v ten kůň? Rozbít tady ty skla? Když to udělám, tak asi jo, teď už může ten kůň nahoru, že? Teď už mu to půjde. Jo, ovečka přišla se taky podívat. Tady na mě kouká.
Chudák, ještě jí nedorostly to srst, ale uděláme pak experiment. My vezmeme to. Víte, kůň už je na schodech. Pojď koňu, neboj se, kuře tady do něho strčilo. No neboj se, udělej krok. Bojí se. Depresivní prasátko Rudolf kouká z... je sranda s něma. Ještě počkejte, až seženu tu kočku, to bude sranda. Musím nachytat rypy. Jo, brnění. Mám brnění, mám meč, nemám štít. Teď mám štít. Tak, uklidíme bordel. A tady musím... Je kůň. Musím udělat truhlu. Tady je truhla na bordel. A tam na nedr. Tak tady bude truhla na stavění a do kuchyně. Proč tady mám dvě lodě? Taková blbost. Tyjo, já tady mám tolik vlny. Ale ne té bílé, ale šedé. S tím by taky šlo něco udělat. Uděláme to zajímavě. Tak, to je kolem postele. Už se to neseká, tak dobrý. Pavle, taky všechno předem nejlepší, ale já jsem to nějak nepochopil. Dneska je 3.2. 17.3. je 14. 14.8. to je hodně daleko dopředu, ale taky přeju hodně daleko dopředu, všechno je lepší. Toto bude hnusný koberec. Tak to bude šedej. Tady je kuchyňka, tady bude taky šedý. Tak. A zbytek bude bílej. To je fakt ošklivý koberec. Ká ovce, to je sranda. V pátek snad bude stream. Proti Zlínu. Zlín je nebezpečný. A myslím si, že to bude zase napínavý. Kuřecí farma. Dodělat kuřecí farmu.
Takový boty tady. Tohle je na vyhození, blbost. Květináče s kytkama. Květináče tej chybí. Někde. Kde ale? Tady jsou. Tady chybí do kuchyně. Pavouk tam leze do portálu. Zombík je tady. Hajzl jeden. Jdeme ho sejmout. Krysa jedna. A pavouk hnusnej, odporný. Jdeme na ně. To. Kuřata tam žijou? Pořád. To je zas příšer odporných tam. Škoda, že jsem tu lávu tady zrušil. Teď by se hodila. Teď mě napadlo tady udělat takovou věc. Vidíte ten plam... teď jsem se málem zabil. Strašný. Neviditelný pavouk. Aha, to není neviditelný, to se jenom nenačetlo. Už jsem se lekl. Kuře, uhni. Kuře mě spí na hlavě. Hymna před zápasem, mantinel, brána. Ok, ano, to je pardubická hymna, přesně tak, Jardo. Máme sklo. Kolik mám koulu? Hodně. A já se bál, že málo. Tohle je na vyhození. Zapalovač. Si nechám. No je to. Jestli si pořídíš kočku, tak si pořiď i psa. Vidíš to, to je taky... Já mám radši kočky, víš, než psy. Ale... Pes by spal samozřejmě, ten by nebyl v domě, ale u ovcí, by hlídal ovce. Kaše místo kase. To chtěl? Tak, jo, tady je jabko.
Tím budem krmit koně. Víte co, já tu farmu udělám úplně jiným způsobem. Já tam postavím ohradu a pak tam nastřelím slepice, třeba se narodí, jo. To bude sranda. Ale ještě potřebuju sekeru, budu potřebovat novou. Na dřevo. Pavle, radši běž spát. Spánek je důležitější než všechno. Co budu dělat? No, já půjdu teďka předvyrobit tady kravy. Potřebuji posekat dřevo. Takže jdu posekat dříví. Vyrobím ohradník pro kuřata, který tam nastřílím. A pak budu mít kuřecí farmu. No, Jardo, vlog na Nescafexový, to uvidíme. To se uvidí. Tak, zrušili jsme sekeru. Jsou velmi hustý stromy. Ano, dlouho nebyl výlet. To máš pravdu. Není na to teď čas. Možná v prázdninách. Ty vole, zase creeper. Zazbouchl vedle mě. To už si ze mě dělá. Dívej, co se odtajnilo. Co si děláš srandu? Jeskyně. Tak to bylo hnusný. Takový šípěk vyletěl. To si děláš srandu. To je strašný. To je tak nebezpečná hra, ten Minecraft. To je strašný. Výlet do Vysokého Mýta, ano, tam to znám. To snad není možný, já jsem z toho v šoku tady. Fakt strašný, co tady dělají ti. Hovada. Jo, znám Vysoké Mýto, já tam a projížděl už aspoň pětkrát. Ty jsi z Vysokého Mýta, Davide? Co jsem to chtěl, já už to vynechává. Ty jo, dobrý, tak to si někdy udělám výlet do Vysokého Mýta. Super. Jo, kuřecí farma. Zase jsem zapomněl, co tu vlastně chci. Tak, postavíme ju tady. Dva bloky od kravské farmy.
Tak. Jeden, dva a tady začneme stavět. Takže natěžíme zase hlínu. Tady bych udělal schody nahoru, ať se nám chodí líp. No, jsme dole. Kurník. Věci s redstonem neumím. Davide, neumím. Jo, dobrý, díky za doporučení mentovi. Dobře, Pavle, tak se měj hezky, díky, že jsi došel a dobrou noc. Měj se hezky. Tak já vyrobím tyčky. Je, to je moc tyček, to jsem nečekal. Zbytečně moc. A, začíná pršet. Tak můžeme v klidu postavit další. Teď creeper tady bude, já se podělám. Ajajaj, špatně postavený. Špatně.
Já jsem to posral. Tak to nemělo být. Tyjo, čaroděj tady je nějaký hnusný. Tak toho se bojím. A zakleje se mně nelíbí. Jardo, nevím, za jak dlouho skončím stream. Musím tady dodělat ještě ten plot pro ty slepice. Teď zkusím, jestli se narodí nějaká slepice. Jdem to zkusit. Jdem házet vajíčka vozem. Třeba se narodí nějaká. To je hodně pokusu. A máme první slepičku. Už tady pobíhá další. Taky mám miminka malý. Třetí, čtvrtá, pátá, šestá. To je roztomilý. Podívejte se na to, kolik slepiček máme. Tak koukají malinci. Tak super, to se povedlo. To je kačený nějaký. Upravíme povrch. Davide, takhle to v realitě určitě nefunguje, jo? Když budeš házet s vajíčkama, tak se ti nenarodí slepice. Ale. Jedno kuře uteklo. Co s tím? Bude zpátky. Pojď. Žádná svoboda nebude. Tak. Super, můžeme jít. Spát? Ještě doděláme světla. Dinosaurus. Tyjo, tam svítí nějaký zombík. Ovce nemají co žrát už. Zombík. Já jsem sejmul i ovečku. To se omlouvám. Už je tady hodně nepřátel. Já zase jsem zabil ovci, to se moc omlouvám. On si vzal mrtvou tu. To maso, to je hajzo. No, zítra zase budeme pokračovat ve farmaření. Ty schody jsem chtěl dodělat. Dobrý, tak to můžu klidně už teď. Zombici pod mým barákem jsou. To je hrůza.
Jo. Povrch upravit. Jsme bez lopaty. Je schody udělat v cirkulárce, to máš pravdu, úplně jsem zapomněl na to. To jsem mohl ušetřit dřeva, vidíš, to je pravda. To je dobrý, to jsou pěkné schody. To je obilí. Taky hotovo.
Díky, Davide, díky. No, Jardo, já nechci spojovat, víš, tyhle kanály nějak moc spolu zatím. Díky za vaření s Nescafexem. Hořím. Ještě, že tu mám vodu. Tak, narodili se prasátka, ještě kuřata. Místo krbu. Aha, ale tohle je jenom na kameny. Tohle je cirkulárka na kameny. Pozor.
Jo, ještě jak uděláme kovadlinu. Jo, určitě, Davide. Tak díky, že jsi došel a dobrou noc. Železo a 3 bloky něčeho. Tři iron bloky. Takže iron ore. Pak bary. Pak z toho uděláme bloky, aha. Jasně, rozumím. No, tak to bude taky zajímavý. Ještě tu knihovnu jsem mohl udělat. Tak ještě teda tu knihovnu. Obětujeme pár kravíček. Nepadlo ledr. Taky nepadlo. A konečně padli. Tak se omlouváme. Jo, Jardo, četl jsem ten tvůj koment. Creepři. Dva creepři tady na mostě. Strašný. Tady je.
Jo, jo, hezky jsi to, dobrá myšlenka. Kuře zdrhlo. Musím ho přilákat zpátky, pojď. Tak. Tak, teď ještě ty knížky. Co ten kostlivec je tady? To je sviňák. Minecraftový vidlák. Bookshelf. Kniha. Jedna kůže, tři papíry. Nemám papír. No. Takže nic, nemám papír. Tak to je pro dnešek všechno, díky, že jste přišli, měj se hezky, Jardo. A zase někdy na viděnou. Čau, čau.